Přáteličkové, týpeček, špuntíček, srdíčkový, nádamný chlapeček, úžasný, mazlivý kocoureček. Roste z něj, je to dospívající chlapi, kastrovaný, úžasný a roste z něj cvalíček, takový to bude takový jako velký vzrůstem kocourek, až dospěje. Je úžasný, mazlivý, postýlkový kocourek, pochází přímo tady z Vrbičan. Přišel se svojí ségrou Šedivkou, je to taková prima dvojička. A bylo to takový osudový, odstěhovali se majitelé, nechali kočičky na pospas osudu, ujala se jí hodná tetička, která krmila číčulku a už to jelo, už to svištělo a tak dále. Krásný chlapeček se hlásí tímto o nový domov. Jeho dost týpečka, ale sklidnil se po tom, co tady byl začleněný. Tak to byla taková divočinka, sklidnil se, je úžasný. No a hledá svoji rodinku, to je jasná zpráva, jasná věc. Mějte se, přáteličkové, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.